Vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se podíváme na figurku ze Star Wars. Ano. Máme to opět figurku ze Star Wars po dlouhé době. A tentokrát je to figurka Kashyyyk Troopera, která se objevila v epizodě 3, která nese název Pomsta Sithů. Nebo Revenge of the Sith. A tato figurka u sebe má málo příslušenství, vlastně řekněme skoro žádný. Mezi jeho příslušenství patří jenom tahle zbraň plus podstavec, takže tohle je jeho příslušenství, který se potom podíváme detailnit. A Kashyyyk Troopers má jednu zajímavost, a to tu, že se podobá Scout Trooperům, nebo mě aspoň tak připomínají Scout Troopery, který byly v původní trilogii. A ještě jedna věc, ale to až v recenzi, protože tenhle Kashyyyk Trooper má jednu skvělou vychytávku. Ale to uvidíte v recenzi. Jako první se tady podíváme na příslušenství. Takže příslušenství je podstavec, kde má svou jmenovku Kashyyyk Trooper. Tady máte logo Star Wars Revenge of the Sith. Tady máte vlastně jakoby výběžek, který se mu napíchne do díry, kterou má v nohách, a tím ho vlastně na ten podstavec přichytíte. Stejně tak tomu bylo u Qui-Gon Jinna a u Darth Maula. Další příslušenství je tahle jeho zbraň, která je takový měkčí gumy, ale má spoustu detailů. Co se týče detailů, tak detailů je tu spousta. Jeho zbroj je opravdu vymakaná. Je taková maskovaná. A má hromadu kapsiček, jak si můžete všimnout. Tady na opasku má dokonce udělanou i přesku. Kapsičky všude možně, kam se podíváte. Dokonce i na zádech, kde má dokonce i nějaký batoh. Tady na botách mám také udělané přesky, docela pěkný detaily. A Hasbro tady ani nešetřilo barvou. Teď už je to trošku chudší u Hasbra. Taky tu figurku mám už asi 3-4 roky zpátky. Co se jinak týče, tak klouby skoro nejsou ani vidět, což je taky velký plus. Teď už se na to kašle a klouby prostě jsou hodně viditelné. Takže to je i fuj u Hasbra. Nicméně tato figurka má ještě vychytávku, a to tu, že když odklopíte hledí, tak se vám ukáže tvář Jango Fetta. Samozřejmě všichni víte, že troopři jsou kloni, jeho kloni. A proto každá figurka z klonového vojáka z epizody 2 i 3 měli vlastně tu vychytávku, že když jste jim sundali helmu, tak se ukázala tvář Jango Fetta. Tak, podíváme se na pohyblivost. Tak, hlavou může hýbat 360 stupňů nahoru i dolů. Ramenem to může takhle otáčet, celým ramenem, potom do stran. Dále potom v lokti, to může také. A potom takhle. Dále potom zápěstí, to může jenom takhle. Dále potom trupem, to můžete vlastně celým trupem o 360 stupňů. Dále potom nohou, to má omezený díky těm kapsičkám. Předu i dozadu to jde líp, dopředu to jde hůř kvůli té kapsičce, co má tady. A potom v koleni, může ještě celým kolenem otočit. Dále potom ten kotníkový kloub, to má jenom takhle. Do stran to nejde. Tak, to by bylo tedy k pohyblivosti. Pokud máte fantazii, tak Kashyyyk Troopera můžete naoranžovat do různých poz, co se týče
Může to vyzbrojit takhle, že míří. Bo jakkoliv. Pokud tohohle Kashyyyk Troopera ještě někde uvidíte, tak určitě do něho jděte, protože je to skvělá figurka. A vyplatí se její koupě. Tak, to by bylo tedy asi z mé strany všem. Já se na vás těším někdy příště u dalšího videa. Pokud chcete, můžete mi nechat nějakou otázku na Asku. Dole v popisku pod videem bude určitě odkaz. A já se tady na vás těším někdy příště. Mějte se a na viděnou.